Prušánkách se první májovou sobotu proměnil na improvizované kino. Důvodem byla premiéra očekávaného dokumentu Prušánky v nářečí, který vypovídá 8 příběhů odehrávajících se právě v této vesnici. Premiéru slavnostně zahájil starosta Lubomír Zahradník. Představil také autorský tým, který se na tvorbě filmu podílel. Společně s bývalým starostou a znalcem místní historie a folkloru Františkem Hradilem také pokřtili nové DVD. Přípravu dokumentu, jehož samotná realizace trvala 2 roky a výběr protagonistů měli na starosti režisérka Ivana Letochová, Lenka Tlachová a Lubomír Zahradník. Padaly různá jména, ale někteří ti starší lidé třeba už jsou špatně pohybliví, špatně komunikují, zapomínají, takže jako těch typů bylo víc, ale nakonec se to tak nějak vykrystalizovalo, že tam nejsou jenom opravdu pamětníci, jsou tam i mladší lidé, kteří mluví mluvá nářečím, takže je to tak jako poskládané taková mozaika, průřez vlastně od těch mladších až po ty starší, od těch starých vzpomínek na Prušánky v tom nářečí, až dalo by se říct po současnost. To nářečí je takovým hlavním motivem, jaké další témata se tam objevují? No tak samozřejmě každý mluví o něčem jiném. Oni sice mluví v nářečí, ale každý mluví o tom, čeho se týkal jeho život. Je tam zdravotní sestra, je tam myslivec, malíř ornamentů tam je. Takže to jsou tak jako naskládané střípky, jak z osobního, tak z pracovního života. Jsou tam vinaři, mužáci tam jsou, je tam paní hospodská, takže opravdu je to taková jako mozaika pestrá, jak co se týká těch osobních životů, tak i těch profesních. Vy za sebou máte bohaté zkušenosti z televizní tvorby, kdybyste to měla porovnat tady s touto zkušeností? Je to úplně něco jiného. Je to samozřejmě tím, že částečně to je časosběr, protože ta práce trvala 2 roky, tak je to jiné, než když ráno se vyjede natáčet zpravodajství a odpoledne ve 4 to musí být ustříháno, protože to jde třeba ještě ten den do vysílání. Tak samozřejmě je to jiná práce. Pro mě tady bylo velké plus, že jsem místní a že ty lidi znám, takže oni si mě nejenže pustili do svých domovů, ale samozřejmě byli mnohem jakoby intimnější, svěřili se s věcma, se kterými by se asi možná cizím lidem nesvěřili. Takže o to bylo zajímavější tím, že jsem pracovala hrozně dlouho v médiích v Praze. Myslela jsem si, že když se odstěhuju sem, že už jako nic zajímavého točit nebudu, že už prostě nenarazím na zajímavé lidi, že to žádní nejsou. Spletla jsem se, jsou jako i ten obyčejný lidský příběh je strašně zajímavý a možná o to je silnější. A poslední otázka, jaké byly pocity před premiérou? Byla jste nervózní nebo jste se těšila? Byla jsem hodně nervózní, říkala jsem si, nebo bála jsem se toho, jak ti lidi to přijmou, takže jsem je i po očku sledovala v průběhu toho samotného promítání filmu, jak reagují, kde se smějí, jestli se třeba smějou na místě, kde jsme čekali, že se budou smát, jo, nebo jestli je to rozpláče. Teď na konci jsem viděla po promítnutí toho filmu, že i mladé chlapi to dojalo, takže snad se dílo podařilo. Nutno říct, že sál kulturního domu byl zaplněný do posledního místa a že obecenstvo na jednotlivé příběhy emotivně reagovalo. Přece jen se jedná o dokument, který vypovídá o místní kultuře a zvicích a bylo na něm znát, že ho vytvořili lidé, kterým na výsledku více než záleželo. Spokojenost vyjádřil také starosta Lubomír Zahradník, který je zároveň původcem nápadu, který vedl ke vzniku filmu. Asi 3 nebo možná už skoro 4 roky zpátky, kdy přišla řeč na to, že bychom mohli natočit audio záznam tady toho vzácného nářečí, případně, že by se dala udělat nějaká kniha. No ale já jsem si pak říkal, že při dnešních možnostech techniky, proč dělat knihu, proč dělat audio záznam, když můžeme udělat dokument. A pak vlastně další ten nápad, který přišel, byl, že aby se ti lidi rozhovořili, aby měli o čem mluvit vlastně, aby nebyli rozpačití z otázek nebo něco takového, tak co jiného je přirozenější než to, co člověka baví, nebo to, co člověk, jak čím žije, jak pracuje. A proto vznikl ten nápad potom zaměřit se na ta témata,
jako včely, vinařství, myslivost a tak dále. Máme za sebou premiéru, jak byste film zhodnotil, jak jste spokojený s premiérou? Já jsem nadšený. Spadl mi obrovský balvan ze srdce, protože to bylo opravdu 2 roky práce a 2 roky prostě opravdu úsilí velikého, co mnoho lidí vůbec ani třeba neví, že taková věc, co stojí času, ne teda mě, já jsem tomu tolik času zase nedal, ale konkrétně třeba Iva Letochová jako režisérka toho dokumentu, no a takže byl jsem plný očekávání, měl jsem trošičku nervy samozřejmě, ale ten výsledek, ta moje očekávání předčil a jsem strašně rád, že přišlo tolik lidí a že se to líbilo a odezvy za tím, co jsem jenom tak nachytal, když lidé odcházeli z toho kina, tak jsou velmi, velmi pozitivní, takže mám z toho obrovskou radost.